Hovory s Bohem pro mladé. Neil Donald Walsh. Kapitola 12. Láska. Druhá část. Proč je vždycky tak bolestné někoho milovat? Už mě unavuje být neustále zraňována něčím, co mělo být tak krásné. Milovat nemusí být bolestné. Když si však pleteš lásku s potřebou, pak to obvykle bolestné je. Mnozí lidé si myslí, že láska je reakcí na uspokojené potřeby. Jinými slovy, jestliže uspokojíš moje potřeby, budu tě milovat. Chápu, kde lidé přišli k těmto názorům. Nebo tím bylo řečeno, že takovým způsobem miluje Bůh. Když uspokojíte Boha, Bůh vás miluje. Tak tomu ve skutečnosti není, ale protože vás to celý život učili, je pro vás obtížné zbavit se toho a téměř nemožné ignorovat to. Bůh od vás nic nepotřebuje. Já nepotřebuji, abyste mě uctívali, nepotřebuji, abyste mě poslouchali a nepotřebuji, abyste se snažili přijít ke mně jedinou možnou cestou, abyste dosáhli spásy. To odporuje prakticky všem náboženstvím na této planetě. Je mi líto, ale tak to je. Bůh je všechno. Bůh je alfa a omega, počátek a konec, původní hybná síla, původní zdroj a veškeré soucno. Neexistuje nic, čím bych nebyl, a to, čím nejsem, neexistuje. Proto nic nepotřebuji. Pamatujte si tohle. Bůh nic nepotřebuje. Z toho logicky vyplývá, že když nic nepotřebuji, nemám nejmenší potřebu vás trestat, když mi to nedáte. Nepotřebuji, abyste se ke mně modlili, a nepotřebuji ani, abyste věřili, že existuji, a nikdy vás za nic nepotrestám. To jsem vám ostatně vysvětlil už v desáté kapitole. Teď to jen opakuji, aby vám to bylo jasné, pokud jste to dobře nepochopili, nebo pokud jste tomu nevěřili. Věřte tomu. Co to má společného s láskou? Všechno. Lidé milují tak, jak milují, protože si myslí, že tak miluje Bůh. Lidé si myslí, že láska je božská reakce na uspokojené potřeby. Ale tak tomu prostě není. Láska je rozhodnutí, nikoli reakce. Jeden muž jménem Scott Peck to řekl před lety v jedné své knize. A byl jsem to já, kdo ho k tomu inspiroval. Jsem rád, že jsem to udělal, protože je to hluboká pravda, kterou většina lidí nechápe. Většina lidí si myslí, že láska je reakce a k tomuto názoru dospěli, protože nechápou, proč a jak Bůh miluje lidi. Nemiluji vás proto, co pro mě děláte, Miluji vás proto, že jste. Prostě proto, že jste. Rozumíte tomu? Můžete to pochopit? Moje láska je rozhodnutí, nikoli reakce. Ano, myslím, že tomu rozumím, ale znamená to. Že nemůžeme dělat nic, abychom si tvou lásku zasloužili? Nemusíte dělat vůbec nic. Mou lásku už máte. Musí si růže zasloužit déšť? Musí si zmrzlina zasloužit vaši lásku? Zmrzlina nic nedělá, prostě je. Zmrzlina je tím, čím je, a vy ji máte rádi. Dívejte se na to takhle. Vy jste pro Boha zmrzlinou. To se mi líbí. Děkuji. Teď víte, že vás miluji už jen proto, že jste a že vás nenutím nic dělat, abyste si zasloužili mou lásku. Nic od vás nepotřebuji. Nech se to stane vaším novým modelem lásky. Láska se rozdává a nepotřebuje k tomu žádný důvod. Láska není splátka na dluh a není to ani úplatek za něco, co chcete získat. Pravá láska je rozhodnutí o vašem vztahu k druhému člověku. Je-li to pouhá reakce na jeho chování, pak to není láska. Když se rozhodnete milovat někoho, o kom nevíte, co pro vás je ochoten udělat, je to velice důležité rozhodnutí. Automaticky tím zvyšujete svou vibraci. Tím chci říci, že celá vaše bytost začne vibrovat na vyšší frekvenci. Láska z vás vyzařuje jako sluneční paprsky. Lidé se cítí ve vaší přítomnosti dobře a mají vás rádi. Okamžitě zvýší své vibrace a vy najednou zjistíte, že jste v harmonickém či synchronickém vztahu. Srdce vám přetéká láskou. Jak se mohu rozhodnout milovat někoho, o kom nic nevím? Miluješ lidi proto, čím jsou, nebo proto, čím jsi ty? To je dobrá otázka. Jistě. A co tvoje odpověď? Myslím, že je miluji proto, čím jsou. Děkuji ti za upřímnost, ale ode dneška změň své důvody. Budeš-li milovat lidi proto, čím jsi ty, ukážeš jim, že od nich nic nepotřebuješ. Neboť tvoje láska není založena na tom, co od nich můžeš dostat. Ale já od nich něco potřebuji. Nemohu říci, že nic nepotřebuji, protože to není pravda. Ne, ve skutečnosti vůbec nic nepotřebuješ, jen si to myslíš. K tomu, abys byla dokonale šťastná, od nikoho nic nepotřebuješ. Už mnohokrát v životě jsi byla šťastná, aniž si znala většinu lidí, které znáš dnes. Ano, ale jakmile jsem je jednou poznala, nemohu žít bez nich. To se týká především jednoho z nich. To není pravda, ale pokud si myslíš, že to pravda je, bude ti to tak připadat. A dříve nebo později budeš nešťastná. Nejdřív přesvědčíš sama sebe, že nemůžeš být šťastná bez určitého člověka, a pak zjistíš, že to nestačí a že ho musíš mít ve svém životě určitým způsobem. Potom se rozhodneš, že ho musíš mít určitým způsobem určitou dobu, to je kdykoliv kdy má čas. Brzy však zjistíš, že chceš-li být šťastná, musíš ho mít pořád. Občas se přistihneš, jak si říkáš, že bys bez něho umřela. Samozřejmě to tak nebudeš myslet. Bude to znamenat? Že by umřela velká část tvého já, kdyby ten člověk odešel z tvého života. A teď přichází to nejzajímavější. Aby neumřela velká část tvého já, raději zabiješ velkou část jeho já, zabiješ jeho ducha. Budeš ho dusit svou láskou. Takže nakonec odejde, aby mohl dýchat. Opustí tě, což je velmi smutné, protože tě měl rád a pravděpodobně tě mohl milovat, ale nebyl schopen uspokojit tvé potřeby. Mluvíš, jako by za mnou všude chodil. To taky dělám, ale vím to z jiného důvodu. Vím to, protože tímto způsobem prožívá lásku většina lidí. A taky je tomu proto, že si plete lásku s potřebou. Mám pro tebe však dobrou zprávu. Pamatuj si tohle. K tomu, abys byla šťastná, nikoho nepotřebuješ. Vím, že si myslíš, že někoho potřebuješ ale ve skutečnosti nikoho nepotřebuješ. Je to jen milná představa. Je to první z deseti falešných představ lidstva. Lidé se milně domývají, že existují potřeby. Myslí si, že někoho nebo něco potřebují. Pokud tomu věříš, vyzkoušej si tohle. Napiš si seznam lidí, míst a věcí, o kterých si myslíš, že je potřebuješ, aby byla šťastná. Vzpomeň si na chvíle, kdy jsi nic z toho neměla a přesto jsi byla šťastná. A teď se zeptej sama sebe. Proč si myslím, že ke štěstí potřebuji určitého člověka, určité místo nebo určitou věc. Budeš-li k sobě upřímná, určitě zjistíš, že nikoho a nic nepotřebuješ. Můžeš být sice s někým šťastná, ale jeho přítomnost není nutná. Proto nedělej s preferencí potřeby. Kdykoliv chodím s nějakou dívkou, vždycky začnu dělat něco, co si ona přeje, abychom dělali společně. Chci říci, že chci v životě dělat určité věci, ale kdykoliv s někým chodím, přestanu to dělat. Děláš to, protože máš strach příteli? Bojíš se? že tě tvoje dívka opustí, když půjdeš za svým cílem a proto se vzdáváš svého života, abys získal život, o kterém si myslíš, že chceš. Problém je v tom, že po určité době zjistíš, že nežiješ tak, jak by si spřál, a staneš se náladovým a podrážděným. Nebudeš přesně vědět, co ti vadí, ale nic nebude takové, jak by si spřál. Tento pocit brzy otráví váš vztah a pokud budeš mít štěstí, tak se rozejdete. Pokud nebudeš mít štěstí, váš vztah bude pokračovat ještě dlouhou dobu a ty budeš žít v tichém zoufalství. Proto si musíš položit dvě velice důležité otázky. Za prvé, kam jdu? Za druhé, kdo jde se mnou? Mnoho lidí si v určité fázi života klade tyto otázky, ale v obráceném pořadí. Nebo si je položí ve správném pořadí, když se s někým seznámí. Ale pak pořadí otázek obrátí, aby dostali lepší odpověď. Pokud to děláš, budeš mít velké problémy. Moje matka a já se snažíme obnovit rodinu. Snažíme se najít pro matku partnera a pro mne otce, ale zatím se nám to nedaří. Možná se to nemá stát. Co to znamená? Znamená to, že současný stav je dokonalý. Snaž se tu dokonalost vidět. Chcete-li být šťastní, nemusíte dělat nic jiného. Prostě si uvědomujte dokonalost vaší situace. Ať už se děje cokoliv. Uvědomujte si dokonalost vaší situace. Ať se cokoliv neděje, uvědomujte si dokonalost situace. A buďte za to vděční. V hloubi duše za to děkujte. Jak to mám dělat? Jak mohu děkovat za život, který si nepřeji? Uvědom si, že na určité úrovni chceš právě takový život. Uvědom si, že na duchovní úrovni vždycky existuje důvod, proč je tvůj život takový, jaký je a proč se děje to, co se děje. Jaký důvod? Jsi duchovní bytost a vstoupil jsi do svého těla abys prožíval to, čím jsi. Abys to mohl dělat, přitahuješ k sobě lidi a situace, ještě dovolují prožívat přesně to, co prožívat chceš. V každém okamžiku svého života znovu vytváříš sám sebe. To jsi už říkal. Chci to jen zdůraznit. Proto jsi přišel na tento svět. Všechno ostatní je falešná představa. Tomuto procesu se říká evoluce. Je to evoluce duše. Jakmile si to uvědomíš, všechno se změní. Přestaneš chápat věci tak, jak si je chápal do posud. To, co jsi považoval za tragické, Začneš chápat jako příležitost, která ti umožňuje vytvářet a projevovat to, čím opravdu jsi. Celý svět byl stvořen jako jeviště, na kterém to můžeš dělat. Celý vesmír je jevištěm a země je tou částí jeviště, na které stojíš. Kdy mi pošleš někoho? Kdo mě bude milovat takovou, jaká jsem, se všemi slabostmi a nedostatky? Někoho, kdo bude chápat, jak se dívám na lidi? Už jsem ti někoho poslal, Kerry. Jsem to já. Vážím si toho, Bože, a děkuji ti za to. Ale potřebuji nějakého člověka, s nímž bych mohla sdílet svůj život. To chápu, rozumím tomu a proto ti řeknu, jak ho najdeš. To je úžasné. Snaž se být tím, co hledáš. Mám být tím, co hledám? Ano. Místo, abys hledala člověka, kterého můžeš milovat, buď někým, koho je možné milovat. Dávej druhým to, co chceš přijímat. Buď tím, co chceš prožívat. Tohle je největší tajemství života. Buď tím, co hledáš, a to, co hledáš, si tě najde. Všichni lidé hledají to též. Proto přestaň hledat. Staň se tím, co hledají druzí.